Krásný den všem, vítám vás u dalšího videa. Tentokrát vám chci ukázat svoji novinku, je to háčkovaný šátek safron. Jak vidíte, je to taková hodně jemňoučký vzor. Já jsem použila tentokrát techniku háčkované mozaiky. Budu psát tedy i návod, mám rozepsaný, ale díky všem těm tady, co mám vlastně těm schématům nebo tomu vzoru, tak to trvá trošku díl, protože to vlastně musím dát dohromady. Ale jinak, já se jmenuji Blanka a můžete mě najít ve skupince háčkování a pletení s Blankou nebo právě v nové skupince nebo už pár měsíců. Skupince založené na Facebooku háčkovaná mozaika a mozaikové háčkování. Chtěla jsem udělat něco, co ještě vlastně v Čechách nemáme. Je to teda tenhle šátek. Je možný, že někdo už s mozaikou něco dělal, ale já jsem si chtěla udělat něco extra. Jak vidíte, tak vlastně ten vzor je docela jemňoučký. Já jsem háčkovala ze svojí příze. Tahle ta základní, kterou tady mám, tak je nebarvené merino hedvábí. Je to taková krásná příze, vlastně sílu fingering, což znamená, že to je síla ponožkový příze. Má krásně se leskne, jak vidíte, i sloupky jsou krásně vidět, krásně vzoruje. A tahle fialková, ta už je moje, barvená. To je teda klasická ponožkovka, ale myslím si, že to vůbec nevadí, protože vlastně vy, co jste trošku citlivější, tak máte na krku tady ten základ, který je teda s tím hedvábím a je jemňoučký. Mě osobně nekouše, spoustu zákaznic teď si objednává právě tuhle přízi, protože je hodně jemná a jak říkám, je lesklá a výborně se s ní pracuje. No a já jsem vám teda chtěla ukázat ten vzor. Jak vidíte, je to klasicky, teda šátek do trojúhelníku. Já jsem ho navrhla tak, aby měl dlouhé cípy. To znamená, že vlastně já, když ho takhle přepůlím, tak byste normálně měli ty cípy jakoby stejné. Ale já jsem ho navrhla tak, abych měla dlouhé cípy a kratší ten střed. To znamená, když se podíváte, tak je tady už vidět rozdíl. On teda, ještě jsem ho nevypla, ale jak vidíte i tak, je moc pěkný. Takže to nebude problém, ale jak říkám, navržený tak, aby vlastně ta přední strana nebo ten přední cíp byl kratší, než jsou cípy po stranách. Právě proto, aby se dobře nosil, aby nám nedělal vepředu hodně materiálu a abyste se do něj mohli krásně zabalit. No. Měla jsem ve skupince taky otázečku na to, jak vlastně tenhle ten vzor vypadá z druhé strany. Když se podíváte, tak to není vůbec špatný. Je pravda, že teda ten vzor tam není, ale pokud ho takhle hezky uháčkujete, tady vlastně pak ty konce zašijete, tak bude vypadat moc hezky. Já tedy pracuji teď na návodu. Návod bude hodně podrobný, protože ta mozaika sama o sobě potřebuje vlastně schémata, potřebuje hodně počítání je v tom, to je trošku takový zabiják, protože vlastně si musíte dávat pozor, aby vám pak ten vzor hezky vycházel, právě aby vám to dělalo ty kytičky tady. Takže já až se prokoušu vším tím počítáním, protože schémata už mám nakreslený, tak vlastně dám dohromady ten základ a pak bude návod na tehle šátek k mání. Nebude teda gratis, protože je to opravdu hodně práce. Ale pokud byste nevěděli, jak třeba na tuhle mozaiku, na YouTube mám videa,
je to vlastně kanál Blanche Creates, kde mám základní videa na tuhle techniku. Pokud by vám ani ty nepomohly, tak vlastně budu mít k tomuhle šátečku i vlastně jeden z návodů bude i krátký video, abych vám ukázala ten základ a jak číst teda schéma, jak se opak sestavit dohromady, protože se samozřejmě celý to schéma nevejde na jeden papír a tak dále a tak dále. Takže tohle je můj šátek Saffron, který teď připravuji a doufám, že se vám bude líbit. No a jedna z věcí, proč vám ho ukazuju, je i ta, že bych byla hrozně ráda, kdybyste mi napsali, jaký barevní kombinace by se vám líbily. Já dám ještě dotaz do skupinky, protože přemýšlím o tom, že bych vlastně na tenhle šátek, kromě návodu, obarvila i přízy. To znamená, že byste měli možnost si vybrat z téhle příze, buď to teda s tím hedvábím, nebo i třeba klasickou ponožkovku, pokud vás nekouše. A pak si tady teda doplnit nějakou barvičkou, jako já mám tady tu fialovou, tak je možný nabarvit spoustu jiných odstínů. Takže já bych vlastně, pokud budou nějaký návrhy, pak vybrala ty nejčastější a ty bych vám pobarvila. To znamená, že byste pak měli vlastně tenhle šátek, měli byste teda návod na něj, k tomu nějaký to videjko plus i materiál. Takže pokud by byl zájem, tak mi pište pod video, nebo můžete i pod video, které bude ve skupince. A já se pak budu těšit, že si teda tenhle šátek spolu uhačkujeme. Takže vám děkuji moc za pozornost, mějte se moc hezky a ať se daří.